Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu pořadu o menopauze. Menopauze není pauza. Tento podcast vzniká za podpory společnosti Vyšší a jejich řady Neovadiol. Já se jmenuji Karolína Hlubová a společně s mojí maminkou Evou Hlubovou vás provádíme informacemi o menopauze. Dneska tu s námi mám možnost přivítat primářku, dermatoložku Petru Trojanovou, která nám dnes poví o menopauze z hlediska dermatologie. Tak to si myslím, že bude pro nás, pro všechny velmi zajímavé a důležité téma. Já vás vítám. Dobrý den, děkuji za pozvání. Než začneme, jo? Můžu se já za nás, za ženy před menopauzu, teda v menopauze nebo po menopauze zeptat? Jenom krátce. Rozdíl mezi kožní a dermatologem. Protože na kožní, když něco, někdo řekne, jdi na kožní, tak všichni jako by, co blbneš, čiša tohleto. A tak jenom krátce rozdíl. A vůbec, jaký jsou ty dermatologové? Tak rozdíl mezi kožním a dermatologem není v podstatě žádný, protože kožní lékařství je odborně nazýváno dermatovenerologií. Ale je rozdíl mezi dermatovenerologem a korektivním dermatologem. To je asi to, co vás na tom zajímá. Korektivní dermatologie je speciální obor, který je nadstavbový nad dermatologií. To znamená, že ti lékaři, kteří chtějí mít specializaci z korektivní dermatologie, tak musí udělat atestaci z dermatovenerologie a jak je třeba specializace dětská dermatologie, tak je specializace korektivní dermatologie. A co je tam to korektivní? Jako a to že korektivní znamená, že to, korekce? Že je to část dermatologické chirurgie. To znamená, že to je lékař, který se zabývá i operací třeba znamének, operací nádoru kůže, ale také, což bude dneska asi náplní, se zajímá kosmetologií. To znamená, že součástí té atestace je také nauka o kosmetice, nauka o krémech například. To si myslím, že bude posluchače zajímat. Stoprocentně. Takže dermatolog, to je pokožka, ale i vlasy, nechty. Ale například kožní choroby, například venerologické choroby, to znamená choroby pohlavní. A ta korektivní dermatologie, to už je specializace, která se specializuje na právě ty projevy třeba stárnutí kůže nebo právě ty nádorové změny na kůži, ale také do toho spatří celé spektrum estetické dermatologie, to znamená různé úpravy, které ženy i muži v dnešní době podstupují. Herty, že jo? Například. Tak to jsou přírodní, že jo, vždycky. Jsou vždycky přírodní. A vlastně tedy to stárnutí kůže asi je něco, co vlastně v rámci té menopauzy ženy jako asi hodně pociťují. A já se chci za mladou generaci zeptat, je něco, co bychom my mladé ženy mohli dělat, abychom tu kůži předpřipravili nějak, nebo si něco jako nahrabali do budoucna? Neříkejte jim to. No, to je docela důležitá otázka, protože tak se říká, že s jakou kůží člověk vstupuje do té premenopauzy a do té menopauzy, tak z toho potom těží. Takže Karolina se ptá velmi, velmi správně, ale jsou to v podstatě hlavně takové režimové opatření, protože ta kůže stárne jednak. Kůže je největší orgán na našem těle a stárne oproti těm ostatním orgánům má na ní největší vliv zevní prostředí. Vemte si, že po většinu života máte tu kůži vystavenou ultrafialovému záření, infračervenému záření. Teď nově jsou zjištěné negativní dopady normálního viditelného světla. Třeba teď se hodně mluví o negativních dopadech modrého světla na kůži. Víte, že je doporučováno, že se nesmí přesně tak, světelný smog. A kromě tady těch zevních vlivů na tu kůži má samozřejmě vliv i vnitřní prostředí. S jakou jdete genetickou výbavou, co vám dali rodiče do genů, to je strašně důležité, ale také, jak celý ten život vlastně prožíváte. Jestli kouříte, jestli pijete alkohol, jestli cvičíte. Všecko se to jakoby zračí nejenom na vašich orgánech, ale hlavně na té kůži. Takže vstupujete do toho období premenopauzy s určitým balíčkem toho, co si za celý život prostě nesete, za něco můžete a za něco nemůžete. A tak to prostě s tou kůží je. Takže ta konkrétní otázka, jestli můžete něco pro to dělat, tak samozřejmě jsou to takové ty rady vyhýbat se nadměrnému slunečnímu záření, používat. Dokonce řada světových dermatologů říká, že nejlepší anti-agingový krém, co byste řekla, že je? Sádlo?
ne, je to kvalitní opalovací krém, jakoby nejlepší anti-aging, jako prevence toho, aha, aby ta kůže nestárla, je používat jakoby kvalitní opalovací krém, protože vy vlastně vyrušíte ty změny toho pigmentu, toho ultrafialového záření, to není jenom pigment. Aha. Když na vás bude dlouho, vemte si, že v dřívějších dobách ženy, které chtěly být hezký, tak chodili pod slunečníkem, Asiatky taky chodí pod slunečníkem. A ti, co nechodili pod slunečníkem, tak byli ošlehaní sluncem a větrem. A samozřejmě, když si srovnáte dvě ženy, třeba 50-leté a ta, která se schovává před slunkem v uvozovkách a ta, která celý život pracuje na poli, tak tam prostě na té kůži uvidíte prostě rozdíl. Jo? Ale je to zase tak, že nic se nemá přehánět. Prostě já nikomu nezakazuji pobyt na slunci, ale na ten pobyt na, na tom slunci by měl být adekvátní prostě ochranou péči. A péčí. Mně se teda víc líbí opálená stařena než tvarohová stařena. No, tak to já jako dermatolog takhle úplně prostě nevidím. Já třeba mně se strašně líbí 80-letý babičky, který mají úplně takovou tu bílou alabastrovou růžovou kůži. Jako, to mně připadne úplně jako vrchol. Tak ty nejsou tvarohový, ty jsou alabastrový, ale když je nějaká žena taková jakoby nařachnutá tohle, tak mě to opálení. Já teda to mám ráda, to slunce, no. Jo, já mám slunce taky ráda, ale je potřeba, jak je to ve všem, všeho prostě s mírou, všeho s mírou. A jsou tak taky typy pleti, které to slunce snáší o hodně líp, než prostě ostatní. Řada žen má na obličeji ze slunce prostě různé změny, které prostě té kráse nepřidávají. Nevím o nikom, komu by se líbil obličej, který je plný pigmentových skvrn, který je plný takzvaných těch stařeckých bradavic, které jsou taky způsobeny ze sluncem. Aha. Obličej, který má třeba popraskaný žilky. Toto jsou všecko změny, které to sluníčko prostě přináší. A vy to nemáte ale nějak výrazně vyjádřeno, to bývá o hodně horší. Jo, tak děkuju. No, ale... A můžu se teda zeptat, jaké jsou ještě možnosti, jak zastavit ten proces stárnutí? Jedna teda věc, jsme si řekli, že jsou třeba nějaké krémy, pak tedy jestli někdo půjde nebo nepůjde v nějaké míře na sluníčko. O krémech jsme ještě nemluvili. No ne, jakoby, ale zmínili jsme je. Jo. Tak jako, jaké vlastně ty jako procesy nebo možnosti máme jako ženy? Tak úplně první otázku si musíme říct, že to, Karolino, nezastavíme. Ani kdybychom se zbláznili, tak to prostě nezastavíme. To je prostě proces, který je pomalý a nevratný a spějeme ke konci pomaličku všichni. Ale my můžeme spět k tomu konci s nějakou grácií a já vždycky svým pacientkám říkám, že je strašně důležitý, aby se v té své kůži a v tom svém těle cítili prostě dobře. A to je, bych řekla, že na celém tom procesu té menopauzy asi nejdůležitější. Je ještě na začátku vlastně toho bych si řekla, proč se o tom vůbec bavíme. Bavíme se proto, když nás budou poslouchat nějací posluchači muži, tak řeknou, tady ty ženský problémy, žena by si měla vzít motiku a jít na pole a prostě ze sebe to dostat nějakou fyzickou prací. Ale musíme si uvědomit, že na počátku 20. století byla průměrná délka života kolem 50 let. A kolik byste řekla, že teď v tomto století? Zhruba. Průměrná délka života ženy. 73? No to byste nám teda hodně ubrala, i sama sobě. No, kolik byste řekla, že je průměrná délka života? Tak třeba 89? Ne, to už je moc. To už je zase moc. Je to lehce přes 80 let. Takže si vemte, že to je téměř 30 let na jednom století prodloužený věk. To znamená, že teď je takzvaný obor klimakterická medicína, který na začátku... Na začátku minulého století vůbec nikdo neznal, protože ty ženy v 50 v průměru tady téměř nebyly. Vemte si, v kolika letech zemřela třeba Božena Němcová a co si za celý ten život krátký jakoby prostě užila. Tak proto my to teď vlastně řešíme. Kolik bylo babičce, že jo? Boženy Němcové. Všichni myslí, že to byla 70 letá a tý Magdaleně Novotný byla asi 54. To je proto je ta odpověď, když se někdo bude ptát, proč se to teďka takhle řeší, tak je to proto, že většina na nás zhruba 1/3 života prožije v menopauze. A jsou to nový jakoby objevy, které prostě ty ženy, ty problémy, které ty ženy provází a proto si myslím, že je důležité, že se o tom, že takový pořad děláte, že se o tom prostě mluví. Já určitě souhlasím. My jsme se ptali vlastně na našich jako sociálních médiích, jsme tam jako otevřeli s ženami toto téma a vlastně spousta žen se nás ptalo na hormonální náhrady a nějaké jako hormonální řešení té menopauzy. A jaká jsou jako pro a proti, protože si myslím, že to asi pro spoustu žen bude
vlastně velký důvod k nějakému jako rozhodování se. Tak jak to vidíte vy, paní primářko? Je to vždycky na individuálním rozhodnutí té dané ženy. Někdy ta žena třeba je rozhodnutá, že nějakou hormonální náhradu podstoupí a z objektivních důvodů nemůže. Třeba je silná kuřačka, nebo je obézní, nebo má v rodinné anamnéze, nebo v osobní anamnéze trombofilii, to znamená, že má riziko k krevním sraženinám. Takže tyto ženy jsou přirozeně vyloučeny z těchto hormonálních náhrad a potom může samozřejmě každá žena volit. Já jako dermatolog objektivně vidím změny na kůži ve směru pozitivním u žen, které tu hormonální náhradu jakoby používají. Ale samozřejmě, já jsem zase typ člověka, který to nikomu naprosto nevnucuje, jednak to nepatří úplně do mé profese, je to v profesi gynekologů a endokrinologů, ale já sama za sebe, když budu zcela upřímná, hormonální náhradu žádnou nevyužívám a asi v budoucnu ani využívat nebudu. Je ale otázka, v současné době přichází i jakoby otázky aplikace těchto hormonálních náhrad ve smyslu lokálních. To znamená, že existují už i krémy na intimní partie a já si myslím, že nebude dlouho trvat, když se objeví i krémy, jakoby vyloženě krémy na recept, které budou aplikovat malou část hormonů i na kůži, protože v kůže je v tomto trošičku výjimka od těch ostatních. Ženy mají v různých svých orgánech receptory na estrogeny. Ať je to v pohlavních orgánech, ať je to třeba v kostech. A tyto receptory, pokud nemáme ty estrogeny, tak oni časem zanikají. Když to kůže je v tom výjimečná, že ty receptory tam zůstávají. Proto se dá, jak se mě ptala paní Hlubová před vysíláním, na to, jestli ty krémy vůbec fungují. Je dobře, ten krém musí být dobře zvolený. Já vždycky preferuji raději účinné krémy z medicínské kosmetiky, kde máte tu hladinu té látky vyloženě změřenou a je tam ta účinná látka. Zastavíme se u těch receptorů. Bylo zjištěno, že kůže obsahuje třeba fibroblasty, to jsou buňky v kůži, keratinocidy, obsahují receptory na ty estrogeny. A my můžeme vzít takzvaný analog toho estrogenu, takzvaný fitoestrogen, to znamená přírodní produkt, který je například obsažený v tom krému. A když si ho natřeme na tu kůži, tak on se dovede spojit s tím estrogenovým receptorem, obsadí to místo toho receptoru a vlastně působí jako ten přirozený estrogen. Takže vy to takhle hezky jakoby obejdete. Takže to je moje odpověď na to, jestli ty krémy mohou zpomalit tu menopauzu. To jsou ty krémy, které se dají koupit v lékárnách. Většinou jsou to krémy, které se dají koupit v lékárnách. A takový ty drahé značky, které vám zaručují, že to je elixír života, prostě tohleto těm člověk nemá. Ty krémy až, za 30 tisíc. Těm člověk nemá až tak důvěřovat. V těch reklamách, v těch lékárnách musí projít určitou nějakou komisí, že ano, že tam ty krémy jsou. Když neřeknu, že neškoděj, tak ale tam ty vás koupíte si něco drahého, naplácáte si to na ten ksicht, vy máte pocit, že jakoby to jede, ale nikdo si to nevšímá kolem, nikdo nevíte, jakože mládnu, no tak asi nemládnu, že jo. Tak tyhle cty, ale teď ještě jsem se chtěla zeptat, dobře, tak to neznamená, že teď všechny se vrhneme do lékáren, protože každému také vyhovuje něco jiného, že když kamarádka mi doporučí a fakt tak jako jí to dělá dobře, tak mně se může stát, že mě to dobře dělat nebude. A tohle, co jsme si říkali, my jsme totiž měli s paní primářkou... Tak možná nech paní primářku... Počkej, jenom jsem chtěla říct, že jsme s ní měli mít 30 minutovej a zvrhlo se to na 2 hodiny, protože to je strašně zajímavý. Jo? Tak jenom fakt jako holky poslouchejte všechny, co tady jste a pište si to. Takže vlastně ani i já bych, a to jsem se včera dozvěděla poprvé, ne, že to není hanba, ale prostě vlastně, abych porozuměla svoji pleti, potřebuju, aby ji viděl odborník. Jasně, je to tak, protože ta korektivní dermatologie nebo ta kosmetologie je obor jako každý jiný a aby to člověk pochopil, tak je potřeba aspoň na tu prvotní vstupní kontrolu jít k tomu odborníkovi, aby prostě se na vás s odborným okem podíval a řekl, tak paní Holubová, vy budete profitovat prostě z krému, který obsahuje třeba proxylan nebo z krému, který bude obsahovat retinol. A v té záplavě těch reklam a různých prostě časopisů
vy sama nejste schopna ne. si se v tom zorientovat a to se nedá ani jakoby divit, protože laik se v tom zorientovat nemůže a v podstatě se je hodně vláčen reklamou, jako hodně vláčen reklamou. To jsem se právě chtěla zeptat, protože třeba dneska v rámci, že jo, sociálních médiích, tak skoro každá žena propaguje nějaký druh nějakého kolagenu a nějaký kliniky. A teď tohle, jak se v tom teda, co teda dělat, abych já se dobrala nějakého odborníka, který ze mě jenom nevymámí 30 litrů a já vlastně ten kýžený jako výsledek Je to velmi těžký, proto se mně hrozně líbí, že děláte tento pořad, který je jakoby nezávislý, sice ho sponzoruje firma Vyšší, jak jste uvedla na začátku, ale já si na tom vždycky zakládám, že se snažím mluvit jakoby ze svých vlastních zkušeností a ne, aby to nebylo profiremní. A to si myslím, že ty posluchači hlavně prostě ocení, že člověk nepropaguje nějakou jakoby jednu značku, ale snaží se jim doporučit. Ono je to tak, že všechny ty značky, které jsou třeba v té medicínské kosmetice, mají v tom portfoliu výrobky, které jsou výborný, ale samozřejmě za část výrobků, které jsou takový třeba jakoby prostě průměrný a jenom ten odborník ví si vytáhnout od každé té firmy tu špičkovou věc, která se pro každého hodí a je opravdu takový úzus, že i kvalitní krém špatně zvolený na určitý typ pleti může v podstatě uškodit té konkrétní osobě. Řeknu krátký příklad. Když přijde pacientka, která má třeba takovou rozácej formní obličej, vysvětlím, co to je. Rozácea je kožní choroba, u které se rozšiřují v obličeji žilky a zejí jakoby ústí folikulu. Folikl je taková ta dírka do kůže, v které je chlup. To znamená, to jsou takový, já tomu říkám lidově, hrubozrné obličeje. Když této pacientce kamarádka doporučí, že má výborný krém s norkovým olejem a její krásně prostě tu pleť prostě promaže a že to je výborný, tak když tato pacientka bude 3 měsíce používat tento výborný krém od sousedky s norkovým olejem, tak přijde a ta rozácea bude, dejme tomu, z 50% zhoršená. K rozáceji se jí přidají pupínky, bude tam mít ještě akné, bude ještě víc, bude mít popraskaný ty žilky, takže a naopak zase, prostě, když je žena, která má prostě naprosto suchou kůži a kamarádka, která bude mít nějaké prostě jenom lehké hydratační sérum, jí doporučí to hydratační sérum, tak ta paní bude pořád suchá. A co je strašně důležitý, a to kdyby si třeba posluchačky z toho odnesly, tak bych byla jako dermatolog velmi ráda, je velký rozdíl, jestli chci kůži hydratovat, protože pozor, hydratují vodou. Kůže, která potřebuje vodu, tak se hydratuje. A to je většina mladých žen. V podstatě já mladým holčičkám pod 30 let říkám všem ženám holčičky, doporučuji kvalitní hydratační krém. Pokud nemají zásadní problém s kůží, tak jim to opravdu stačí. Ať se nenechají vláčet různýma typem reklamy. Já vám řeknu příklad. Moje dcera, která když měla takových 15-16, maminku má dermatoložku, to znamená, že může mít jakýkoliv krém, na který si vzpomene, tak samozřejmě v tom období, kdy se děti nechají vláčet těma reklamama, si kupovala různé věci z drogérie a já nevím, prostě zkoušela, měla to období toho zkoušení. Takže to se asi nevyhýbá prostě nikomu. Ale opravdu děvčata, které nemají problém s pletí do 30 let, nepotřebují nic jiného než kvalitní hydratační krém, to je všechno. To je opravdu poslouchejte, všechno. Holky. No právě ještě já si myslím, ale že možná dřív, dejme tomu, to bylo vlastně jakože teda třeba to období té puberty, kdy jsme vlastně chtěli jako zkoušet, ale teď vlastně si myslím i v rámci jako těch vůbec jako toho mediální masáže, která vlastně kolem jako dekorativní probíhá. Kosmetiky probíhá, protože to je obrovský vlastně, že jo, biznis taky, tak jsou vlastně, nebo vidím, já se s tím setkávám na těch svých sociálních sítích, že vidím opravdu ženy, které vlastně to třeba propagují, slibují vlastně, že se stanou hory doly. Teď já jsem tolikrát vlastně slyšela někoho, který se týden piju kolagen a už plně cítím, jak mi to všechno prostě jde krásně nahoru. Takže vlastně, když to mám shrnout, tak nejdřív porozumět tomu typu té své pleti, to znamená vyhledat odborníka, neřídit se tím, jaký má ve výsledku třeba, já nevím, webové stránky a jaký tam má, jako to má zasedačku a kolik má instagramových nějakých followers, který tam má uvedený, ale opravdu nějakým jako opravdu odborníka studovaného, odborné recenze, poptat se, udělat si jako rešerši a
až potom vlastně nakupovat nějaké přípravky? Určitě, já bych asi postupovala takhle. Ale ještě je důležitá věc říct posluchačkám, že ta kvalita té kůže se může během věku měnit. No, to znamená, že když k tomu dermatologovi přijdu v 25, tak ten erudovaný dermatolog mě musí říct, ano, Kájo, tak tady ti dávám na 5 let, prostě si myslím, že ti vystačí toto. Přijď ve 30 a ve 30 si řekneme, co bude ve 30. Zúčtujeme. Přijď v 35 a řekneme si, co bude v 35. Takže ono se to samozřejmě úplně ten typ se ta kůže nemění, jakože by se úplně celá přeměnila. Ale samozřejmě jsou věci, které se s vývojem, tak jak postupuje to stárnutí toho obličeje, protože to se nevyhne nikomu, ani když budeš používat kvalitní prostě hydratační krém, tak ta kůže bude vypadat jinak ve 30 a jinak bude vypadat ve 40. Takže tam potom se samozřejmě to spektrum toho, co se na ten obličej používá, se potom změní. A zase je potřeba s tu odbornou poradu. Já bych právě chtěla varovat posluchačky, protože já si vždycky myslím, si dávám pozor na to, abych nebyla nabíhačka, na ten kolagen jsem taky naběhla. Ne, že jsem si koupila ten nejdražší, protože to je mi vždycky hrozně podezřelý, když ta influencerka to tam jakoby vychvaluje, sama to dostane zadarmo a tak dále. A protože se s jednou dobře znám, tak jsem se jí zeptala, ona říká, no to se vyprdni. Zeptej se magistry, v podstatě tedy odbornice, co by ti radila, ale ta nezná tu moji pleť, že? Takže jsem si koupila mnohem levnější, nicméně teda já ho jim nepravidelně, já jsem ráda, že si vemu včas prášky na tlak, ale nicméně věříte tomu kolagenu, že opravdu je to, protože mě se začínají lámat strašně nehty, vlasy mi vypadávají, věříte, že ten kolagen to může nějak, když ho budu pravidelně... Možná jsi v menopauze. Já už jsem za, bohužel. My jsme se potkali pozdě. Já jsem se měla potkat v 45, proto říkám, neříkejte jim to. Ale to nejenom vám, mladým, ale i těm, co jsou ne. Já jsem přející a navíc se nebojím stáří a navíc tady chci být do 140, do 120 aktivně, takže v pohodě. Ale jenom jsem se chtěla říct, nepřeceňuje se ten kolagen? Strašně záleží na formě toho kolagenu, v jaké formě se do toho těla přijímá a těch výrobců je samozřejmě velká spousta a tak, jak jsme se o tom bavili včera, hodně těch kolagenů působí tak, že nám v podstatě jakoby zvlhčí a zželatinozní stolici a to je jeho hlavní úkol, protože proč? Protože prostě ta molekula toho kolagenu je natolik složitá, je to složitý mukopolysacharid a ona prostě neprostoupí tou střevní sliznicí. Proto řada firem se snaží ten kolagen naštěpit tak, aby třeba do tekuté formy naštěpit na malé molekuly, aby tou střevní sliznicí prostoupil. Takže moje odpověď zní, kolagen v určitých výrobcích určitě nějaký efekt má, ale je velmi těžké se zorientovat na poli těch výrobků, který ten kolagen je naštěpen tak, aby nám procházel tou střevní sliznicí. A to je jedna otázka, průchod střevní sliznicí. A jednak druhá, aby ta hladina té látky byla v té kůži, aby byla v té krvi natolik vysoká, aby nám vůbec do té kůže jakoby prostoupila, protože on ten kolagen nemá napsáno na sobě běž do kůže, jasně, do vrázky XY paní Holubové nebo běž do nechtu paní Holubové. Chce. Jo, ona to chce. To takhle prostě nefunguje. On samozřejmě působí na celé tělo. Já teda osobně, když bych se chtěla věnovat nějakým, nebo chtěla užívat kolagen, tak bych šla spíš do výrobků, které jsou jakoby zdravotnické prostředky. To znamená, že existuje třeba látky typu chondroitin sulfátu, které jsou vyloženě na recept. A to vám třeba napíše ortoped na zničenou chrupavku na tom. A tam vyloženě je to, že to máte změřeno. Je tam 325 mg chondroitin sulfátu, což v potravinových doplňcích je velmi obtížně měřitelné a u nás není povinnost zjišťovat účinnost potravinových doplňků. U nás takhle se samozřejmě kontrolují léky a zdravotnické prostředky, ale potravinové doplňky se kontrolují jenom na nezávadnost zdravotní, ale ne na jejich účinnost. To je strašně důležité. To je strašně zajímavé, které vůbec mi zůstává rozum stát, upřímně. Ale ještě, děvčata, já vás nechci popohánět, ale abychom to stihli, jo. Potřebujeme probrat botox a tu jogu. No ten botox, no, jak je to teda... Obojích je důležitý. To je zase... Jako z mého hlediska mě bude 28 let a takže si myslím, že jsem tak nějak jako relativně asi ještě
holčička, mladá. Ano, holčička. Holčička. A já se setkávám vlastně i s mladšími děvčaty, než jsem já, které si jako třeba už od 25 ten botox aplikují. Já nevím. Já se jich zeptám. Narty, tady, tady u toho Karolino platí, že musí být poptávka a musí být prostě nabídka. To znamená, že vždycky musí být pacient a musí být lékař, který to tomu pacientovi tento zákrok provede. A vždycky je to na osobním rozhodnutí toho lékaře, jestli bude v uvozovkách prostě, teď bych použila takové nevhodné slovo a řeknu to nějak slušně, znehodnocovat mladé holčičky, anebo jestli z tohoto ve své profesi bude ušetřen. Já sama za sebe řeknu, že holčičky pod 30 let většinou posílám prostě domů a botulotoxin jim neaplikuji, protože si myslím, že to je naprosto zbytečné. Výjimku dělám jenom u pacientek, které mají nějakou vývojovou vadu, že mají třeba, nevím, parézu lícního nervu, nebo mají je, opravdu, že mají padá půlka obličeje, nebo že mají prostě nějakou, mají spadlé víčko od narození, třeba Hornerův syndrom, mají prostě jedno víčko spadené, tak tam samozřejmě ty úpravy mají smysl. Ale jinak si myslím, že opravdu ženy pod 30 by neměly být pacientky korektivní dermatologie. Ale zase, kdybyste tady měli třeba jiného lékaře, tak vám řekne něco jiného. Já mluvím opravdu sama za sebe. Jasně. Tak jak ten obor 20 let dělám, tak si na tomto celkem jakoby prostě zakládám. Že, ne, já myslím, že je strašně právě důležité, že to říkáte, protože já se s ním opravdu jako setkávám v rámci třeba, nevím, Instagramu, to fakt jako jede i vlastně my jsme vystavené teďko ženy, ale i muži tomu i v rámci různých jako Instagramových filtrů, kdy vlastně ta percepce té reality je naprosto jako deformovaná, my máme pocit, že všichni jsou vyhlazení, všichni jsou nádherní, všichni jako zářej a pak... Ty už přestávám rozumět i tobě, jaká percepce. To, jak vnímáme vlastně krásu, jakým způsobem se setkáváme s krásou, jak je to nastavený, tak právě jsem hrozně ráda, že to říkáte, protože já osobně teda žádný botox nemám a vlastně asi neplánuji. Ani o Karolinu vůbec nepotřebujete, ještě ani dlouho potřebovat nebudete. Ale setkala jsem se s názorem, někdo mi říkal, že čím vlastně dřív vy jako se o to začnete starat a čím dřív si ty botoxy začnete jako dávat, tak tím víc se jako vyvarujete v budoucnu nějakého jako neštěstí. Ne, to je hloupost. Blbost, ne? Jo, to je hloupost. Tam se vždycky musí začít strašně individuálně. Není to vůbec o tom věku, o nějaké věkové hranici. Samozřejmě ta láme se to někdy po 30. roce, ale důležitý je, když ten člověk přijde, tak já se na ten obličej podívám, nechám ho mluvit. To je, všechny ženy nechávám mluvit, aby mě pověděli, odkud jsou, co dělají. A já přitom ten obličej prostě sleduji a dívám se, jak se ten obličej hýbe a hlavně taky, jak na mě působí v klidu. A pokud v klidu tam nejsou žádné známky stárnutí, to znamená, že tam nejsou takzvaně vyrýsované ty vrásky a čáry, tak pacienta posílám domů. Tam je důležitá ta prevence v době, kdy se to začne jakoby prostě tvořit. To znamená, že když žena v té klidové poloze prostě má tam nějaké ty patrné vrásky, ale pozor, já nechci, aby se tento pořad zvrhl v nějaké řešení vrásek, protože já sama po těch 20 letech neřeším už jen jednotlivé vrásky, ale řeším ten obličej jako celek, jak na mě působí, jestli má všechno ty tvary, jestli jsou na správném místě. To je o hodně důležitější než nějaká vráska mezi očima. Jestli vám nepadají tváře dolů a jestli taková ta odsazenost hlavy od krku, ta je strašně důležitá, o hodně důležitější než nějaké vrásky kolem očí. Takže prevence. Jako prevence ano, ale ve chvíli, kdy se teprve ty vrásky začínají tvořit. Ne, když tam žádné nemáte. Takže většinou holčičky do 30 let nikdy žádný čárky nemají. Můžu i já, ano. Která už teda po té menopauze a všechno to zanedbala. To nějak prostě, protože já to i cítím, jak mi to padá. Jo? To já to jenom nevidím. Já to i vidím dokonce. Já to nevidím, protože já se vůbec do zrcadla nedívám. Ale prostě můžu já nějakým cvičením si to všechno ne dát přímo na to místo, ale aspoň třeba teda ty, pro který to tady dělám, byť je to prostě od vás sobecký, nespravedlivý, že já už to nemůžu napravit, ale dobře, obětuju se. Můžeme prostě jakoby nějakým cvičením my s ty starší si to nezhoršovat a ty mladý si to udržet
nějakou tělo, mm-hmm. nějakou mimikou, gymnastikou obličejovou. Tomuto se věnuje faciální yoga. Píšu ti to, píš to. Faciální yoga. A je jo, to face sou... jako. Aha, jo. A je to soustava prostě cviků. Je to úplně jednoduchý. To je o tom, že stejný svaly, stejná kůže je na obličeji a je i prostě třeba na pažích. To znamená, tak jak posilujeme biceps a triceps a přesně řada žen ví, jaký cvik mají provádět mm-hmm. prostě mm-hmm. na biceps a jaký na triceps a jaký na kvadriceps. Ale strašně málo žen ví, jaký cviky používat prostě v obličeji a jaký svaly tam vlastně máme, že tam máme sval žvíkací a že tam máme sval musculus mentalis, ten je tady na bradě takovej dvojitej a že ten, když máme, většina žen ho má hypertrofický, to znamená, že s ním vlastně mimiku v obličeji té dolní partie vykonává tady tímto svalem. Jasně. A pak se nám stává taková ta babičkovská brada, že nám prostě... babičkovská, všechny ježibaby měly. No tak já jsem to nechtěla říct jako ježibabská. Brada, já tomu říkám babičkovská. Ještě je důležitý říct, že ženy stárnou v obličeji trošku jinak než muži. Aha. A to je tak, že mi vlastně nám atrofuje horní čelist, nám ustupuje směrem dozadu. Proto aha. řada žen má, jak stárne, tak má takovou malinkatou pusinku a právě, že vystupuje ta brada. Ta horní čelist se zatlačuje dozadu a dolní čelist vystupuje dopředu. To jsou anatomické změny, s kterými moc nemůžeme moc nic dělat, ale co můžeme procvičit, tak jsou právě ty svaly, ten obal té kostěné schránky. A tam je strašně důležité vědět, který ty svaly posilovat máme. Protože já jsem viděla řadu videí na faciální jogu, ale ne všechny jsou prostě kvalitní. Ono nejde no, o to. Vemte si, že ten obličej je mimicky poměrně hodně náročný. Každý, a vy jako herečka cvičíte s tím obličejem prostě pořád. Ano. A nejde o to, že byste se nehýbala. Nejde o to, že třeba, já nevím, když člověk necvičí jogu jako celkově, tak mu všechno jakoby zatrofuje. Ten obličej se nám hýbe pořád, ale u většiny žen tou mimikou se nehýbe tak, jak by měl. To znamená, že ty svaly se nám pomaličku a ty fascie, které tam jsou, se pomaličku protahují směrem dolů, protože na nás působí prostě zemská přitažlivost, takzvaná gravitační ptóza, ono se to taky jmenuje gravitační stárnutí. Teď mám nápad, což budu stát denně třeba 2 hodiny na hlavě. Výborný nápad. No, tak to je v rámci jogy třeba. Že to je dobrý. Tak tam jde taky... o to, manžel mě tam bude muset držet, ale to je dobrý, no, pardon. Tak vrátíme se k té faciální józe. Tak děkuju. Je potřeba vědět, který ty svaly chcete vlastně ovlivnit. Úplně nejdůležitější je ovlivnit sval, který se jmenuje, nebudu to říkat latinsky, je to sval, který zdvíhá koutky. Je to sval, který máme od nosu v nazolabiální rýze a jde až ke koutku. Jo. Tento sval se většině žen od tak 45. věku začíná prodlužovat. Proto nám takhle visí, když se uvolníme, tak nám vlastně ty koutky takhle visí dolů. Protože my ten sval skoro vůbec nepoužíváme. Naopak, tak jak jsem říkala, ten musculus mentalis, který je tady na bradě, tak ten používáme skoro všechny. Každá druhá žena od 30 let věku jí lítá bradička nahoru a dolů a když chcou grimasovat, tak vyjadřujou toto moje dcera nazvala postmenopauzální obličej. Ještě k tomu přidala připonasraných žen, jako postmenopauzálních a ono je to takový směšný, ale je to docela pravda. Prostě povolí nám tento sval a takhle nám spadnou ty koutky a ta brada nám vyjede takhle. Já to mám na každý fotce, kde nevím, že mě fotějí. Tak a kdyby... Jsi měla říct na každý fotce, kterou nefotí Kája. No, nevadí. Takže kdyby jsme si z toho odnesli to, že si zkusíme posílit, zkrátit tento sval, který je v té nazolabiální rýze a vlastně si ho posílíme na úkor tady tohoto, tak to je to, co určitě každá žena může sama pro sebe udělat a je to úplně jednoduché. Snažíme se ty koutky pořád koutky táhnout. Koutky nahoru, no. Přesně, já vám to říkám, jako holky na Instagramu. Koutky nahoru, to je takový naše heslo. A to jsem ještě nevěděla, že posilujeme. Já bych tě hrozně chtěla poprosit, Kájo. Aby si tady ukázala, co ti poradil tvůj partner, který teda teď studuje herectví v Londýně, ale předtím hrál fotbal vrcholově a taky jakože sportovec a poradil Karolíně, co má dělat, aby prej měla potom ve stáří krásný krk. Jo. Já budu popisovat, ona to bude dělat. Já to předvedu. Ty to předveď. Tak vlastně takže... 10x na každou stranu. Kája jazykem objíždí 10x na každou stranu horní a dolní zuby. Jde i do koutku. Vyloženě opravdu co nejvíc. Krouží jazykem. A prý je to, aby se člověk jako zbavil tady druhé brady.
To tak není, Matěj, tak ti rozbijeme hubu, že si z nás bude dělat celý národ prdele. A opravdu, když to zkusíte 10krát na každou stranu, tak to pak cítíte, ono to docela jako potom už bolí. Jo, tak to je určitě cvik, který je dobrý, protože posiluje tady ten úchyt. Tady na tu dolní čelist se uchycuje musculus platysma. To je tady ten krk. Hmm. Je to hodně důležitý, protože s krkem, krk, když se zanedbá, tak se s ním dá dělat strašně špatně. Mám už zanedbaný. Tak není to úplně... Je to už na šáličku, že jo? Ne, na šaličku to není. Ještě ne. Jsi byl trochu drsná, maminko. Já budu takže stávám pacientkou paní doktorky. Co my mladé holky teda máme dělat s krkem, my, které to ještě nemáme zanedbané? Já si myslím, že určitě je cvičení faciální jógy a i jógy takové. Já třeba sama, když mluvím za sebe, která jsem v premenopauzálním nebo už menopauzálním období, tak mě tady z těch problémů opravdu vytáhla jóga. Ale nemůžu to radit všem divačkám, protože každý jsou ženy, které profitují z toho, že si prostě zaběhnou 20 kilometrů. Jsou ženy, které mají různý jiný sporty. Takže je to velmi individuální, ale ta jóga navíc dovede upravovat i ty hormonální hladiny, což ne všechny sporty prostě dovedou. Tak proto bych řekla, že to je takový jako životní styl té jógy, který si myslím, že třeba bude vyhovovat i ženám, které nejsou tak pohybově nadané, protože všechny ženy nejsou pohybově nadané. Ne. Každá žena nemůže běžet 20 kilometrů, nebo jí to třeba nebaví. Řekneme si to upřímně, to nebaví. Já taky nejsem běžecký typ, ale za to Joze jsem propadla a výborný je... Jak často? Chodíte pravidelně? Každý den dvakrát. Fakt? Takže vy už si cvičíte sama? Ne, já nemůžu cvičit sama. Ne. Takže každý den dvakrát? Já musím jít do tělocvičny, každý den ráno a večer. Se mám teda hodně co učit. Normálně si na to uděláte čas a každý den dvakrát jdete? Jako nemůžu říct každý den, ale dejme tomu tak prostě 8krát týdně minimálně, 8krát týdně, 9krát jdu do tělocvičny. Ale nejsem ten typ, který si vytáhne podložku doma a cvičí doma. To prostě moje sebekázeň jaksi ne. Mě to nebaví. No já to hlavně bych neuměla, ty cvíky jogy. Já umím těch 5 tibetanů, který jsem pozdrav se slunci, umíš naučila. Ale nevím, dejchání se mi tam jakoby, a tam je to důležité. U tibetanů, jo? Jo, protože to už jsem už několikrát, už to mám prověřený a když bych to dělala špatně, tak mi to špatně naskočí. Ono to je zase zajímavé. Jako. A jako cvičit to na zahradě, nebo aspoň u otevřeného okna, když není možno zahrádky, tak je úplně strašně skvělý, že se prodejcháte a na každý problém, který vypadá neřešitelný a který dává ty koutky dolů a to všechno, jak to souvisí se vším, tak s tím prodejchaným a rozcvičeným mozkem se samozřejmě řeší líp. Ale to já mám dobrý cvičitelky na tu jógu, no teďkon to nepůjde, ale hned jak to půjde, tak já se vyprdnu na všechny ty kraviny, co dělám a budu do té jógy půjdu. Já za mě můžu jenom doporučit, ale krásně jste řekla, že to všechno souvisí se vším. Já většinou totiž, když se mluví třeba o té korektivní dermatologii, jak to skončí u obličeje. A pak z toho některý posluchačky mají pocit, že se všechny ženy starají jenom o to, aby prostě byly hezký v obličeji, ale o tom to vůbec není. Znovu se vracím na začátek, co jsme si řekli, že se musí žena cítit dobře ve své kůži, ve svém těle. A je celkem jedno, jak toho dosáhne. Jestli je to tím maratonem, nebo je to jógou, nebo je to tím, že si koupí kvalitní krém, nebo prostě, ale důležitá je ta cesta. Jak vlastně každá ta žena jakoby to, a je důležitý si o tom říkat, že ty problémy, který má sousedka, mám já taky, ano. Já to s pacientkama probírám. To je přesně ono, na to jsme přišli na začátku, že často ty ženy jsou s tím sami, mají pocit, že to je jenom, jak tomu říkáš, vyprázdněný hnízdo, nebo... Syndrom prázdného hnízda, že to je prostě jenom tímhletím a mají pocit, že jsou nějak charakterově vadný, jo? Že jsou nedostateční něčím, ztrácejí sebevědomí. A tohle je, myslím, hrozně důležitý, že tenhle ten pořad vzniká, že si najednou uvědomíme, že to matka příroda takhle zařídila. U každý trošku jinak, ale prostě takhle to zařídila, na ty to čeká, pak jsou tady ty, kteří v tom teď jedou a pak jsme tady my, kteří jsme to prosrali, ale jak říká paní primářka, nikdy není pozdě. Není pozdě, konkrétně s kůží není pozdě, protože když třeba konkrétně budete používat kvalitní krém, který, jak jsme si řekli o těch receptech,
tak ty receptory v té kůži mají tu funkci, který úplně nezanikají. To znamená, že nikdy není pozdě na to si pořídit například to, že pro sebe udělám to, že budu používat kvalitní krém. Ale musím vědět, že ten krém má také svoje limity, že prostě nemůžu očekávat, nemůžu očekávat od krému, že mi zdvihne obličej o 4 cm směrem nahoru. To nedovede ani jeřáb, ani žádný prostě zázračný krém. Já si myslím, že důležitý je najít si dobrýho dermatologa. Odborníka. Já si myslím, že ho poznáte podle toho, že není tak okázalý, jako třeba právě není tady paní primářka, že se neprsí s žádnýma medailema a těmadle. To je vždycky podezřelý. A jít se s ním prostě poradit. Poradit a kdybyste byli hodně nevěřící, tak si prostě najděte 3 ty dermatology, srovnejte si to a hotovo. Myslím si, že rady od kamarádky nefungují, protože kamarádka... Notabene rady třeba z Instagramu, že jo? Nemusí tomu rozumět a navíc, jak jsme si řekli, každá jsme přece jenom jiná, potřebujeme něco jiného. Já jsem se ještě chtěla zeptat, protože... Já se zase vrátím úplně na začátek, protože jsme říkali, že vlastně dermatologie není jenom o obličeji, ale jak třeba řešit vypadávání vlasů, což vlastně i v rámci menopauzy se děje nejen ženám i mužům, ale ženy asi možná tím trpí víc, nevím. No tak obecně jakoby trpí vypadáváním vlasů víc muži, je to vlastně u mužů nejčastější návštěva jakoby z té v uvozovkách estetické medicíny dermatologa je právě padání vlasů, to je nejčastější problém u mužů. A u žen je to způsobeno několika variantami, to všecko ve velké příčině jsou na to na vině hormony. Mm-hmm. A jednak jsou to hormony třeba štítné žlázy, ženy často trpí takzvanou autoimunitní tyroiditidou, což je onemocnění, kdy se vytváří protilátky proti štítné žláze a jakmile vyhasne ta funkce štítné žlázy, tak tam samozřejmě je i ten problém padání vlasů. Ale s nastupující menopauzou, jak nám ubývají estrogeny, tak každá žena má v sobě malé množství androgenních hormonů, to znamená testosteronu. A změní se ten poměr. Ten testosteron je držen po dobu našeho života v takové umírněnosti a jakmile nám spadnou naše estrogeny, tak ta malá dávka androgenů vystoupí na povrch a začne úřadovat. To se říká, že žena začíná stárnout, kdy jí dcera začne vytrhávat chlupy na bradě. Mm-hmm. A je to pravda. Je to pravda. Já mám jeden takovej pravidelný, který mi vytrhává na jediném místě zatím. Teda. Takže to jsou takové ty mírné virilizační. Je velmi zajímavý, že na některých místech ty chlupy rostou, což je třeba v obličeji, a na některých místech zase naopak, tam, kde máme celý život, tak ubývají to ochlupení, stářím prostě se snižuje. Ženy nejvíc samozřejmě trápí výpady vlasů, které v té menopauze mají charakter mužského vypadávání, tomu se říká androgenní alopecie, to je právě to, kdy působí ten testosteron, ten mužský hormon na vlasový folikl a vlastně ho ničí. Je to individuální vnímavost toho vlasového folikulu na ten testosteron. Takže to je jedno vypadávání, prostě to mužské. A pak je takové jakoby involuční vypadávání vlasu, to znamená způsobené obecně prostě stárnutím. Ty vlasy ztrácí kvalitu, stávají se takovými jako jemnými. Takovým jakoby chmířím. A to patří k tomu stárnutí jakoby prostě obecně. Dá se s tím ale určitě bojovat. U té androgenní alopecie existují přímo preparáty, které blokují ten testosteron v tom vlasovém folikulu a vlastně neovlivňují tu hormonální hladinu v celém těle, ale jenom v tom vlasovém folikulu. Existují jednak různé vodičky na recept nebo dostupné samozřejmě i v lékárně různé kůry vlasové. U žen se mi zdá, že se to ovlivňuje o něco lépe než u mužů, protože jednak ženy mají těch androgenů méně a u žen se dá, když je ta androgenní alopecie je opravdu závažná, tak se dá ten testosteron vyblokovat, což u mužů udělat nemůžeme. Nemůžeme vytvářet z mužů. Ale tohle mi taky třeba poradí dermatolog. Určitě to patří do ranku dermatologie. Určitě vlasový výpady patří do dermatologie. Fakt jako si, protože já jsem docela kdysi dávala dost peněz za takový jeden vyhlášený přípravek a nic to nezměnilo. Mm-hmm. Jo? Pak jsem si přišla tato, ať si tam dám do hlavy žloudek a jakoby ty vlasy se daleko víc nadechly. Pak jsem si tam nalila olivový olej.
když jsme právě byli na Sicílii, kde vám to nevadí a najednou i ty vlasy s tou mořskou solí a přijela jsem sem a jakoby se tam zregenerovaly, ale taky nevím, jestli je to tím, že tam je čistý vzduch a že to období jsem nekouřila. Takže to jsou to bude všechno. Možná ten hlavní. No tak dobře. To jsme tady ještě nezmínili, ale jestli je něco zabiják ženské krásy, tak je to kouření z mého pohledu. Byste ale nikdy nekouřila. Kouřila. Fakt? Mm-hmm. Že přece ale... tak jako dát si tu... No, ale je jako to... je to velmi estetický, je vypadá to krásně. Francouzsky. Ano, francouzsky, ano. Nicméně ano. Nebudeme tady nikoho nabádat, že jo, ke kouření, ne, samozřejmě. Ne, jenom ale držet to můžou. Držet to můžou, ať si vezmou takovou tu žvejkačku ženy, jak se prodávala, jak když jste dodala trochu foukla, tak... Ne, zcela vážně, zcela vážně. Nad 40 let věku poznám téměř vždycky ženu, která kouří víc jak 5 cigaret denně. Fakt je to poznat, jako... Prostě je to poznat. Hmm. Nechci vůbec tady dělat nějakou propagandu kouření, ne, ale z mýho pohledu jakoby odbornýho opravdu vidím zhruba od těch 40. Dřív to není poznat. Dřív jakoby prostě ty změny na té kůži ještě nejsou tak jakoby markantní, ale od těch 40 let je opravdu vidět, jestli ta žena kouří víc jak 5 cigaret denně. Do 5 cigaret to taky není moc poznat, ale jakoby u těch silnějších kuřaček to opravdu ty změny na té kůži prostě jsou. Takže mladý holky, jestli chcete mít krásnou pleť v budoucnosti, dávejte si na tohleto pozor. A alkohol asi taky ne nějakým způsobem ovlivňuje. Alkohol ovlivňuje ve smyslu červenání kůže a ve smyslu vzniku takových těch popraskaných žilek. Aha. To bych ještě řekla, na to bych upozornila posluchačky, že to, co je u mužů tolerovatelné, nějaká rozšířená žilka na nose, je u žen naprosto netolerovatelné. Hmm. U žen, třeba řada žen, pozor, nepije vůbec alkohol a má právě tu růžovku, ale okolí si myslí, že prostě jsou alkoholičky, protože tak prostě je takový úzus ve společnosti, že červený fialový nos rovná se alkoholik. Řada žen prostě to má třeba daný genetický a to, ale je potřeba říct, že opravdu i alkoholismus se v tom obličeji projeví. A třeba má vliv tady na to třeba vysoký tlak, hypertenze? Taky. Ženy, které mají rozšířené žilky, ve velké většině mají hypertenzi. Je to logický, protože si představte ten cévní systém jako soustavu trubiček, jako topení třeba, a když tam se nám zvýší tlak, tak co ta trubička udělá? Roztáhne se. A když je to v obličeji, tak vlastně vy to vidíte jako rozšířenou žilku. Takže vysoký tlak taky. Ženy, které mají vysoký tlak, tak mají takový růžolící obličej. Když, pozor, ale ten tlak musí být jako špatně zkompenzovaný. Když je potom lékama dobře zkompenzovaný, ano. Tak to samozřejmě přestane. Ne, protože jsme měli chalupu v jedné vesnici, kde byla žena, která teda opravdu nikdy nepila, nikdy nekouřila a měla takový ty úplně červenoty, ty žilkatý, ty tváře a pak jako jsem se dověděla, že trpěla vysokou hypertenzí, že měla jakoby mrtvice a takovýhle. Tohle. Takže i třeba právě na to si dávat pozor, asi v období menopauzy nechat se vyšetřit i tlakově, i tyhle ty všechny věci, srdce, EKG, že jo, asi. To už je jakoby nadlimit toho pořadu, to bychom tady opravdu mohli být prostě, je to strašně souvisí. Důležitý, protože my se tady bavíme o kůži, ale ty změny v té menopauze, to jste tady asi probírali s předchozími kolegy, ale prostě tam jsou změny kardiální, přestávají nás chránit ty estrogeny a v tom to všechno je. Dokud nás ty estrogeny v uvozovkách chrání, tak je nižší úmrtnost žen na infarkt, ty nižší procento kardiovaskulárních chorob. Jakmile nám ty estrogeny ubudou, tak se najednou srovnáme s muži. Jo, najednou to riziko těch kardiovaskulárních chorob se dostává na tu úroveň jakoby prostě mužskou a už nás prostě ty estrogeny nechrání. Takže to znamená to, co nám do té doby stačilo a nemuseli jsme si měřit tlak, nemuseli jsme si měřit cholesterol, tak najednou prostě se ženy diví, že najednou v menopauze celý život jsem měla cholesterol 4,5 a najednou mám 7. A jim úplně to stejný. A jste pro nějaký speciální lehčí jídelníček tady v tom věku? Já si myslím, že se žena musí v menopauze. Já to vím z vlastní jakoby zkušenosti, že se žena musí trošku umírnit. Že ten metabolismus není už tak jakoby obratný a že já vám řeknu, co asi nejvíc ženám vadí, protože samozřejmě, jak jsem vám říkala, že já stárnu s těma pacientkama. Já tu medicínu dělám 25 let, to znamená, že žena, která ke mně chodí 15-20 let, tak stárne zároveň se mnou. To je pro něj výhoda. Takže jsme si toho už hodně pověděli za tu dobu a najednou prostě její dejme tomu 47, 48 a ona přijde a řekne
já nevím, ten poslední rok je úplně prostě na prd. Jako podívejte se, paní doktorka, jak mám nafouklý to břicho, co ten špek na tom břichu, já jsem z toho tak nešťastná, mám běhací pás, vůbec to nepomáhá, ty koutky jdou dolů a prostě všecko to stojí tak nějak jakoby prostě za prd. Jako. Toto když řekne, tak já mám jasno, prostě blíží se menopauzální období a opravdu třeba řadu žen víc než ty svěšený koutky trápí nadýmání a zvětšený břicho. To jsou věci, o kterých se ty ženy strašně neradi baví, protože strašně prostě těžko. Vykládejte si s kamarádkou o tom, že máte prostě nadmutý břicho a s cizím člověkem už se o tom nebudete bavit vůbec. Ale tohle... No nebo si náhodou najednou prdnete, protože to z vás prostě vyletí. Tak to je, to je teda radost, jako stane, když se všichni otočí, tak musíte rychle hned prvního mladýho kluka koukat na něj a dělat to nevadí, dobrý, vždyť jsem tolerantní. Jako to se stává hodně často, mám takový kamarádky. Já bych řekla, že konkrétně třeba to břicho trápí tak 70% žen, které se blíží prostě do té menopauzy, protože prostě najednou i hubený ženy, který prostě celý život neměli problémy s váhou, se začínají v oblasti toho břicha prostě zakulacovat, drží se, s kým každá ukazuje, drží se za ten špek, podívejte se, to jsem tady před rokem prostě neměla. A fakt je to trápí, jakoby, jo. A z toho si myslím, že je cesta tou jogou. Jo. Protože jenom... Jakou a jídelníčkem? Jídelníčkem samozřejmě taky, ale nemůžete se odsoudit jakoby k doživotnímu asketismu. Jako. To taky není, si myslím, že ten život není úplně příjemný s tím, že budu doživotní asketa, že si nebudu moc dát víno, nebudu prostě si moc dát něco dobrýho, že ten život je přesně. I o trošku o takovým požitku. Zahřešit si, že lehce. Tak já si myslím, že už jsme toho tady řekli hodně. Já se pokusím nějakým způsobem to aspoň trošičku teda shrnout. Vy mě když tak doplňujte, paní primářko. Já teda asi ta hlavní jako vlastně zpráva pro ty ženy je, že v rámci třeba té dermatologie, tak ať nepropadají nějaké panice, ať nekoupí první blbinu, kterou někde prostě uvidí, nebo kterou jim doporučí první kamarádka nebo první influencerka, ať si zajdou za odborníkem, ať se toho nebojí, ať se nebojí zkusit víc třeba odborníků, aby teda věděli, že se dostali do správných rukou a aby vlastně i k té tedy korektivní dermatologii přistupovali nějakým způsobem s mírou a vlastně zodpovědně, aby se z nich pak vlastně nestalo něco, co ve výsledku třeba ani nechtějí. Ano, to je strašně důležitý, ano. Aby znali ve všem, co dělají na svém obličeji, na svém těle, aby znali ty pacientky nebo ty posluchačky, aby znali míru. Musí to ale v prvé řadě znát ten doktor. Ano. To je ano. Strašně důležité. A pak to cvičení. Ano. S tím ksichtem. Pro nás je to normální, protože aby jsme se rozmluvili a neměli takzvanou mrtvou hubu, tak vlastně to děláme. Mhm. Ale jestli to děláme dobře pro ženu v menopauze, nevím. Takže odborník, dobrý preparáty, dobrý jídlo, cvičení. Cvičení. Amen. Amen. Tak já vám moc děkuju, dámy. Taky. My děkuju. Taky.